Předsedo! Možno. Čest! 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 Tak jsme tady, jak jsi nám řekl. No konečně, dali jsme si na čas, chlapi. Museli jsme všeho nechat. Museli jsme všeho nechat. Museli jsme všeho nechat. Předsedo, dřív než začneš, tak ti chci říct, že Prouda zase nedělá. Flákal si jak na západě. Počkej. Víte, proč jsem si vás pozval, chlapi? Předsedo, jestli si myslíš, že neděláme, tak to se malinko mejlíš. Děláme v pondělí, v úterý, ve středu, ve čtvrtek, v pátek a moje nástěnka je nejlepší na okrese. Posaďte se. Já taky. Ty taky. Předsedo, já jsem takhle opřu, jo? Předsedo, jestli je to kvůli tomu, že ti říkáme Karle Hálo. Ne, to mi nevadí. Vypadá to nevyloučení z družstva. Cože? Ano. Co se divíš, ty stará divizno? Předsedo, řekni nám, kde jsme udělali chybu. Nebuď na mě tak hr, Antoši. Předsedo, něco pro tebe máme. Antoš to sehnal. Jo, sehnal jsem ty bony. 5. Za kačku pade. Za mín. To nešlo. Bereš, předsedo, jinak. Soráč. Moc makáte, chlapi. Moc makáte. No. Já vím, to nám na okrese vyčítají všichni. Jsme nejlepší v kukuřici, bramborách, řetkvičkách a dalších zemědělských splodinách. Co jsem vám říkal, když jsem vás přijímal? Pamatujete si to, chlapi? Říkal jste, že nás vítáte? Vítejte u nás na Klatovsku, doufáme, že se vám u nás bude líbit a pak jste si ode mě půjčil 50 korun. Blbouni. Líbí se vám moje džíny? A viděl jsem se koupil? Vy paka, když vy jste jednotili řepu. V pracovní době? V pracovní době, ty ťunťo. To nechápu. Protože jsi blbej. Předsedo, ty myslíš, jo, že... Jo, přesně tak, jak to říkám. Chceš mít taky takový džíny, co? No to bych teda chtěl. Já taky. I Antoš bych chtěl. Makejte tak, aby to nikdo nepoznal. Nebo jak to někdo pozná, no tak běžte už vy. Hamrové.